Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem, ve kterém si vyzkoušíme Timberman, hru Timberman, která se nedávno objevila na Steamu za takový velice nízký peníz, drobný peníz, nic moc to nestálo, asi 84 centů, 90 centů, no prostě pod 1 euro. A to jsem si tak nějak jako říkal, že to nemůžu minout, tak jsem to koupil naslepo, aniž bych v podstatě věděl, co to je. Koukl jsem na to, viděl jsem pixely, nějaká indie hra, no tak to říkám, koupím to, je to levný, uděláme video. A je to v podstatě hra, ve které, jakož z názvu trochu napovídá, kácíte stromy. No a vy musíte kácet rychle a přesně. A pokud je pokácíte blbě, no tak hold jste prohráli. No. A je to v podstatě hra na přesnost, kdy kácíte z jedné nebo z druhé strany a jak už to tak u stromů bývá, tak ty stromy mají větve a hold, když se nacházíte na té straně, která má zrovna tu větev, tak vás to zabije. No. Takže ukážeme si to v názorné ukázce. To určitě. Rychlý tady přehled menu single player, multiplayer options nabízí rozlišení v okně nebo mimo, nebo jako full screen, hudba, která je teda trošku otravná a tak dále a tak dále. Máme zde i tady help, máme tady zde i kdo to udělal, máme tady žebříčky, který nám teda spustí Steam, což jsem zrovna úplně nepotřeboval. A máme zde multiplayer, můžete hrát s někým na jednom počítači, což je vždycky radost vidět ještě v dnešní době. Quick play vás to okamžitě k někomu hodí, můžete někoho pozvat a vytvořit si tady lobby. A nebo zde máme single player. No a single player můžeme rovnou hrát, tak pojďme rovnou na to. Používat můžete myš, levý, pravý tlačítko, používat můžete, myslím, že i AD, používat můžete i šipky doleva, doprava. Myš je teda opravdu hardcore, možná pro někoho se to bude hodit, nevím, možná někomu to víc bude vyhovovat, ale mě to teda nevyhovovalo. Teď máte takovýho dřevorubce a když zmáčknu levou šipku, pokácí to z levý strany, když zmáčknu pravou šipku, pokácí to z pravý strany. Nahoře máte čas, který zbývá a samozřejmě vidíte tam i ty větve, no a když hold budete kácet zrovna na té straně, ve který prostě spadne ta větev, tak vás to zabije, takže pojďme takhle doprava. Takhle vás to zabije, no, když blbě zmáčknete šipku. A to je přesně takováhle hra na rychlost, která vyžaduje poměrně koncentraci a možná bych řekl, že i docela jako přesnou klávesnici, protože mačkám pravý tlačítko, jak ho mačkám, tak on doprava prostě nejde. Ale nebudeme to svádět na klávesnici, to je podle mě čistě moje neschopnost, jako třeba zrovna v tomhle případě tohle. Ovšem, abych se pravdu přiznal, tak ono u toho ještě nějakým způsobem něco komentovat je docela hardcore. Takže, tohle to je jako, něco pro mě. To musím přiznat. To je něco pro mě, protože já opravdu na tohle nemám trpělivost a po pár pokusech většinou, proč jdu doprava? Můžu říct, proč jdu? Po pár pokusech většinou takovýhle hry vzdám a přenechám někomu, komu to opravdu jde. Což je asi tak jako všichni. A s radostí a s potěšením se budu koukat na jejich pokusy. Tak to bývá. Ne. To je ten typ hry, kdy vedete. A pak si začnete říkat, že už jste se dostali teda fakt daleko. A pak si začnete říkat, to sakra, hlavně abych to neskazil. A zkazíte to.
Ne, doleva. A ne, proč doprava? Levely jsou evidentně samozřejmě náhodně generovaný. Pochybuju, že tam bude nějaký omezený množství levelů, který se rotují dokola. I když je to možný, jako co já vím, že jo. Ale přijde mi škoda, aby nebyly náhodně generovaný, no. Takže ta hratelnost je opravdu slušná v tomhle. Ne, tenhle to je pěkně blbej level. Tam se ty větve střídají moc rychle. Ne, já se vždycky pak už začnu motat, ty. Jakmile se to začne střídat a pak zase chvíli ne a pak zase chvíli jo, to je úplně nejhorší, co může být. Ne. No, tak možná jste si mohli asi všimnout, že Timberman zrovna nebude mým šálkem hry. Protože to je opravdu něco. Ne, to už to skoro bylo. Ach jo. To je opravdu něco. A mám ten pocit, že jsem teďka nedávno i na Steamu v obě... Mozek nespolupracuje. Objevil už podobný variace na tuhle hru. Netuším, měl jsem... Nepodíval jsem se, což byla chyba, na to, jestli to náhodou není od těch samých vývojářů, protože to vypadalo úplně stejně, akorát to bylo nějaký jiný téma, no? nebyl to dřevorubec, ale byl to nějaký jiný blbec. Ne. To je prostě hra, ve který můžete narážet do větví, ve který můžete otestovat své schopnosti, reflexy, svůj mozek, jak funguje a jestli opravdu máte na to být tím správným a jediným dřevorubcem, který dosáhne slušného skóre při kácení stromů. Jednoduchý princip. Velice jednoduchý princip, který dokáže člověka tak neuvěřitelně naštvat. Ne. A opravdu to stojí za to. A jasně, to je jednoduchý to bylo. Hold, jako musím konstatovat, že můj levý ukazováček je v hodně špatný kondici. Ale v hodně špatné kondici. Ne, proč jdu doprava, když mám zůstat vlevo? Jo, ten levý ukazováček je strašně... Teď jdu brzo ještě. Je strašně pomalej. A co říci o Timbermanovi? Co pěkného říci o Timbermanovi? Ne, je to... Nemůžu říct špatnýho snad ani popel. Ta hra opravdu... Ne, jo, a kašlu na tebe už. Ta hra za ty peníze opravdu nabízí docela jako celkem dost zábavy, si myslím. Jako za, dobře, hele, za 84 centů. Jaký hry tam najdete? No, skoro žádný, že jo. Bylo to ve slevě, takže musíme počítat s tím jako se slevou nějakou. A pokud ano, tak jsou to nějaký fakt srágory, který nikdo hrát nebude. Tohle z toho hra jako je jasně možná trošku lákačka na youtubery asi, taky ty velký, že jo, proč ne? A nejspíš jí hrát asi díly, jak třeba půl hodiny nebudete, nebo hodinu, ale jako ten koncept je tam provedený hodně zajímavě a opravdu by mě zajímalo, protože podle toho, co se tady píše, tak je to primárně uděláno pro mobilní zařízení, protože Steam má pouze port, jo? Takže to portováno z mobilního zařízení.
Takže na tom mobilu to asi bude o ničem jiným zase. Možná to bude pěkně domlácený, to budou pěkně domlácený mobily. Ale myslím si, že je to přesně takový ten typ mobilní hry, kdy jednoduchá, velice rychlá, to znamená, jestli stojíte na autobusu, nebo jestli zrovna musíte odskočit, udělat bobek, tak tohle je hra, která vás na tu chvilku na tom záchodě nebo na té zastávce, záleží, kdy čekáte, nebo kdy děláte ty bobky, tak vás ta hra velice, velice dobře zabaví. Pokud teda ten mobil nehodíte někam 10 metrů daleko, protože jste naštvaný z toho, jak neumíte pokácet strom. No a já myslím si, že to bude z Timbermana asi tak všechno, protože o něm opravdu asi není příliš mnoho co říci, kromě toho, že mě začíná totálně štvát a asi skončí odinstalovaný někde na dně mého počítače. Takže já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A já se budu těšit zase někdy na příště. Tak čau.